Ahoj, tady Jake z kanálu Be Afraid a vítám tě u čtvrtého ročníku adventního creepy kalendáře. Většina z vás už to zná, ale někteří jsou tu noví a tak to rád připomenu. Každý den až do štědrého dne vyjde na kanále jedno nové video. Uslyšíte nové creepypasty, staré klasiky, možná nějaké hosty a tak podobně. Tak si to užijte a jdeme na to. No a co by to bylo za kalendář, kdyby se něco nepodělalo? Minulý rok jsem ke konci přišel ohlas a tentokrát jsem si to snad vybral už na začátku. Když jsem editoval tohleto video, které právě uvidíte, tak jsem přišel o většinu svého disku. Všechno se smazalo, díky bohu jsem dost věcí měl zálohovaných, ale tím, že tohle byla nová věc, se kterou jsem hned pracoval, tak ta zálohovaná nebyla. Takže video, které uvidíte právě teď, má trošku horší kvalitu audia, protože ta čistá nahrávka z mikrofonu bohužel není. Přišel jsem o ní. Takže audio, které uslyšíte, je pouze z mobilu. Ale i přesto si myslím, že ta kvalita je dost obstojná, že by to mohlo být mnohem horší, ale zároveň i lepší. Tak vám to dávám vědět jenom tak rovnou předem, ať jste na to připravený. Tak jo, ale i tak si to užijte a hezký prosinec, hezký svátky, zatím se mějte. Koupil do kamery jako Mr. Beast. Dneska je 1. prosince a tak jsem si pro vás připravil 24 volných vrtů do Afriky, protože... Vrtů do Afriky? Jasně, on udělal ty studny, ne? V Africe teďko. Veselý Vánoce. Kevine. A pak už... Já budu dělat džepy. Takže čau, tady Jake z kanálu Be Afraid a dneska je 1. prosince. To znamená, že začíná adventní creepy kalendář. Takže, čau. Čau. Dneska jsem si vzal do videa i hosta, Antona. Co děláš? Všechno možný. Hlavně se věnuju hudbě. Jsem interpret, Antony Sus. A jsem stínovej mák taky. To je základ. To se bude hodit dneska. Jo, právě. S tím jsem sem šel. No a adventní creepy kalendář, o tom jsem ti říkal. O čem to je? Každý den jedno video. A letos jsem si řekl, že by to začalo něčím netradičním. Jelikož se vydávají furt creepypasty na mém kanále. Tak jsem si říkal, že by bylo, nebylo od věci vlastně vysvětlit, pobavit se o tom, co to creepypasta je. A proto jsem tady já, že jo? Proto seš tady ty. Tady to všechno vysvětlí. Ty seš tady jako člověk, není z té komunity. Z té planety spíš. To taky. Jsem pecizinec, no. No. Jaký jsou tvoje zkušenosti s creepypastama? Musíme říct hlavně to, že občas je pro mě stříháš. To jsou asi tvoje největší zkušenosti. To jsou mé největší, ale jako dřív jsem je dost poslouchal. Jo. Já jsem teda respektive byl na intro s jedním klukem a ten je poslouchal před spaním. Že u toho usíná, to dělá asi spousta lidí, ale on je jako poslouchal, jako, že jednu dobu to bylo fakt každou noc, kdy prostě pustil, nevím, jestli ty kluky můžu i zmiňovat. No jasně. Jo, jasně, tak jo. Ale pouštěl Staystakea nebo pošel Pixel Reze a oba dva vlastně poslouchal u toho usíná a tam byly křeky, vole, žen, vole, mrtvých a takhle, on to spíkal, že v pohodě. Takže to bylo takový, že to jsem slyšel třeba 3-4 jako za noc klidně kolikrát. Jako, takže to jakoby nejvíc kontakt s tím mám asi skrz tohle, že jako pár jich znám. Takže tam nějaký ten základ už je prostě. Nějaký, no jako tak znám to, byl to jako určitý fenomén, který se chytil a který dělalo spoustu lidí. A obzvláště ten Pixel s tím jako vybouchnul a že jo, Staystake taky, že jo. A je to fenomén, který se drží jako dlouho hrozně. Jo, na to, že to je dost níž jako věc. Jako docela jo, no. Jako upadá to trochu, všim jsem si. Ale že už to ty lidi tolik nedělá. Ale to asi nebude ani tím, že by to ty lidi nebavilo, ale spíš, že to už není tak zajímavý. A hlavně to dělá hrozně moc lidí. No, a to bude možná ono, že čím víc lidí to dělá, tím méně zajímavý jako ty příběhy pak jsou. A hlavně se to publikum dost rozprostře. Protože v té době, kdy jsi říkal ty, tak byl prostě Pixel Res, Staystake a nikam jinam si jít nemohl.
Takže si prostě koukal na každý video. Tady bylo lidi, jako si myslím. Ale hrozně málo, jako. Jako bylo jich určitě míň, jako než teď, jo, tak teďko, no a... Se řeknu blbě, vole, 11letý, jako, človíček. Si, vole, stáhne bandlet, vole, do mobilu, tam si nahraje, vole... Oh. Někoho. Jako creepypastu a jede bomby, jako. A jede, jako, a vezme vlastně, jako... tu creepypastu od někoho, jako předtýká se, tak možná jako asi takhle, ale nevím, no, jako v době, kdy jsem to já o tom slyšel a nějak aktivně jsem byl jako v kontaktu s tím, tak to byly začátky asi na tady v Čechách hlavně. Začátky a hlavně asi, jak se tomu říká, peak česky. Peak. Nevím, já tomu říkám peak. Ale jako rozkvět, asi... nevím, rozkvět, nevím, prostě top. No, jako asi jo, možná, nevím, já jako... jsem byl v kontaktu v rámci z těch creepypast jenom jako, nebo poslouchal jsem je, když jsem neslyšel, tak od Pixel Oreza, od Staystakea a pak byl Vizory, Vizory vlastně. Ale ten nedělal tak jako creepypasty, ale ten jako dělal spíš taký strašidelný video, prostě mi přišlo. Jsem tam nějakou creepypastu jako dělal, ale to mi nepřišlo tak dobrý. Jo, že ale se ten žánr hodně shiftnul jako směrem na takový ty alternativní věci mi přišlo. Houbičky, jo. Píčoviny, jo, viděl jsem to, nevím, jestli může být na YouTube zmíněný houbičky, ale asi jo. Tak protože... dělal o tom videa, tak proč by to nemohlo být zmíněný? Jo, tak hřípky a tak, no, ale tak ten, no, a pak nevím, jestli ještě... Ale to je taky vlastně zajímavý jako tvůrce. Já nevím. Když to dělá tak jako po svým. Já jsem o něm slyšel 6 let zpátky naposled možná. Vím, že udělal nějaký ten song a... Songy nevím, jestli jsem slyšel, vím, že je dělá. No, tam jsem si řekl, že už jako asi nechci na něj moc koukat. To jako není nic proti, jenom prostě... Není to tvůj šálek. Ne, to mám v piči, ale... já nevím, jestli můžu mluvit prostě jako. To já taky nevím. Jo, tak když tak to bude kmák, bude něco. Ale spíš to je takový jako nevím, no. Čekal jsem asi od toho možná celkově víc, on byl pro mě jako docela dobrý tvůrce, který něco dělal a už to bylo na nějaký úrovni, která vypadala aspoň minimálně profesionálně v rámci toho, co on dělal a pak najednou přišel s tím, s čím přišel a já jsem si řekl, hele, jako dobrý, ale teď už mě to prostě moc nezajímá, už to není asi úplně content, co chci sledovat, jestli se to bude míchat s tímhle s tím a mám pocit, že se to i s tím míchalo prostě. Takže nějak jako, a pak samozřejmě jako tam, že jo, já jsem na ní taky koukal svým způsobem už jako spíš z nějaký nostalgie, co jsem na ní koukal naposled. Možná já ani nevím upřímně, jestli to bude těch 6 let nebo 5 let nebo kolik, jo, a mě se ty roky docela, mě se to míjí tím, jak žiju, takže. Yes. Tím, že žiju ve tmě, vole, tak nevím, no. Creepypastě. No, dalo by se možná z toho udělat nějakých nočních můj. No, tak jdem na to. Já jsem si našel na Wikipedii vyloženě o creepypastě, co to je, a chtěl bych to tady probrat s tebou. Jasně. Jseš na to ready? Mm-mm. Já taky ne. Takže. Jsi dole úvodu. Vezmem to úplně od podlahy. Jasně. Co to vůbec je creepypasta? Hele. Creepypasta je výraz pro hororové pověsti, nebo obrázky šířící se pomocí internetu. Často se jedná o krátké strašidelné příběhy, vytvořené samotnými internetovými uživateli, které se týkají vražd, sebevražd, tajuplných událostí a paranormálních jevů, a které jsou psané tak, aby čtenáře vyděsili. Jakoby strašidelné příběhy, aby čtenáře vyděsili, to asi... To dává smysl. To je základ. Je tak hodně pozitivně laděný celý, že vlastně jako to má tomu čtenáře něco přinést. Tak. Pointa toho je nějaká vražda, smrt, tak, nebo paranormální jevy. Asi paranormální jevy tam byly asi ty lepší, co z těch creepypast. Nebo myslím si to. Že ty vraždy a takhle, to musí být určitě vzrušující pro spoustu lidí to poslouchat, ale... K tomu se ještě dostanem. Tam je to takový... Ještě bych to rozebral pak víc. OK. Píšu si do pozornosti. Yes. Podle amerického týdeníku Time měl tento žánr nejvíce čtenářů v roce 2010. No. A o 13 let později, nebo co je za rok. Jo. Yeah. Je to furt jakoby, furt se to dá tvořit. Furt je to aktivní. No, ale asi už to nemá ten pík, no. Pík asi ne, ale furt je to na takový docela stabilní, řekl bych, tý lince. Jo. Aspoň když jsi začal před nějakou dobou trošku, jako tvůrce, dejme tomu. Já? Ne, jakože ten creepypaster, jakože kdybych začal dneska, tak asi... Tak asi, tak to tam netrhneš lepůl, no. Ale...
jako asi tam uděláš pěkný čísla, když to dobře zpracuješ, no. Jo, určitě. Tak, takže v roce 2010, kdy byly creepypasty přepsány a publikovány v The New York Times. To je asi pík pro creepypasty, kámo, v New York Times. No, ale tak to bylo, že jo, v Americe, jako asi. Tak. To jako nemůžem asi srovnávat tady ten jako český trh s americkým trhem. Jo, tak to nemůžem zničit. No. Jako já si myslím, že v Americe to mělo pík v tenhle ten rok, jako, protože vole, tam ty noviny, že četli starý vole lidi, nebo starší lidi, že jo, u nás, jako, v Evropě si myslím, že to spíš převzali jako ty mladší generace hlavně, v Americe jako taky, ale ty to převzali jako z toho a my to máme jako vloženě jako internetovou zábavu asi spíš, že oni to ty tiskli ne, v těch New York Times. Yes. No. V mainstreamových médiích se velké pozornosti těšily creepypasty související s fiktivní postavou jménem Slenderman. Víš, kdo to je? Jo, jo, to jsou Fešák. Ty filmy. No jo, film taky, je strašný, kámo. Jo, jeden nebo dva? Jeden, co jsem jakoby viděl. Já jsem viděl taky jeden. No, a myslím ale si, ale vůbec že... jsem na to nechtěl koukat teda, abych se přiznal. Já taky ne, protože... Bylo jasný, že to bude píčovina. Protože a recenze byly špatný a bylo to kámo. No, já jsem nevěděl vůbec recenze, já jenom jako já jsem to říkal. Já jsem pozor, můj bratranec, jsem byl malinký, mladý, hodně mladý, nevím jak moc, ale hodně. Takový jsem byl, ty vole, a byl jsem u svého bratrance doma, respektive u tety, a on hrál Slendermana na kompu starým, ještě na hra je bomba. A to je fakt nějaká opět random stará hra, jak kráva. No to je starší, to taková ta fakt jako... No, a to, no, tak to bylo dělano. A film byl píčovina extrémní, no. Jako. Ale hra je super, to bylo taky jednu dobu nejpopulárnější hra na YouTube, jako u Let's Playerů. To byla jo. Fakt bomba. Mm-hmm. V té době, kdy PewDiePie prostě měl ten svůj pík, 10, 2, 11, 12, 13, nevím přesně, ale kdy hrál přesně ty horodovky, Amnesia a všechny indie horodovky, co vyšly, tak prostě Slenderman. Jo. No to bylo pak, no, kam to jsem nedávno dohrál. Jo, tyma, já jsem zkoušel, tyma, no, teď nevím, jestli to bylo, asi možná, jo, Big Fax Man, můj br, se stavil ke mně domů z PlayStation, a to jsme stáhli nám dom, prostě tohle z toho hráli jsme to třeba 10 minut, jo, 30 možná, a jako, pak jsme si řekli, že to je píčovina asi, a to byla dvojka. A Plus 2, ten mě bavil dokonce víc. Jakože, jak tam běháš vole venku někde, jo. Bavilo tě to víc? Bavilo mě to víc, ale většinu lidí bavila víc ta jednička, ale mě bavila víc ta dvojka, protože mě hrozně fascinují jako a děsí zároveň kulty a tyhle ty jako... Jo, to ty redneck tyhle komunity. Tyhle ty lidi, no víc jak redneck, no, to bylo fakt jako crazy. No nevím, no na, mě to přišlo takový jako, že... Ale ten rozjezd jako... je tam hrozně pomalej, no. Jo. Jste ani nedošli asi vůbec nikam. Hele, já si pamatuju, že jsme došli do nějakého kostela jako a to je všechno. Hmm. Jo, a tam jsme si řekli, že hele, docela nuda, tak jsme chvíli šli hrát Fall Guys a... A pohoda. A pohoda, a pak jsme dali tu jedničku a to bylo dobrý, no. To byl hned sekec totiž, no, tam se to hned rozjelo. Mám pocit, ale že to obojí bylo dobrý, jako za mě. Nejsem si jistý, jo, to bych kecal, možná... Jako souhlasí to, kostel tam byl v tom druhém a v tom prvním sanatorium, nebo jak se tomu říká. Léčebna. No, psychiatrická léčebna. No, tak to, a to nevím, ale mám pocit, že... Možná s tou patuzenou hrou, ale že jsem věděl, jak to skončí někde u někoho. Ráno tam je bylo na YouTube něco, že s nějakýma paranormálníma přízrakama nebo... Ne, to není ono. Jo, to možná. Že tam na konci, ale tam pak lítají věci a ty umřeš vlastně. To se může stát i dneska. Až to lítá spoustu věcí a můžeš ani umřít, no. Yes. Důležitý je neletět s nima. Takže Slenderman, velký pán. Velký big man. No, a po události obecně známé pod označením Slenderman Stabbing, kdy se dvě 12-leté dívky v americkém městě Waukesha ve Wisconsinu pokusili zavraždit stejně starou kamarádku. Pachatelky poté tvrdili, že se tak snažili dokázat, že lidé, kteří jsou ohledně Slendermana skeptičtí, se mýlí. Nice. Po tomto incidentu vydali někteří zprávci webových stránek zaměřených na creepypasty prohlášení, ve kterých připomínali čtenářům existenci hranice mezi fikcí a realitou. No dobrý, no. Co si o tomhle myslíš? Mladý holky prostě posedlí nějakou myšlenkou, hrou nebo příběhem a vlastně
se to přenese do reality. Politik, ty vole. No, co si o tom myslíš? Přenese se to do reality a 12-letý holky, že někoho poboraj. Jako je to šílený, ale tak jako ono, že řekl blbě, ono jako zrovna ty děcka kompletně vymýšlej píčoviny a dělají píčoviny a nejenom děcka i dospělí, jako prostě lidem jebe. Je to normální, ale tohle je to extra. Je to normální, no. No tak jako není normální, že 12-letý dítě jako bodne, vole, jiný 12-letý dítě, no, ale jako v Americe je spoustu takových případů, kdy těm dětskám prostě hrábne, vole, a on dělají píčoviny, já se ženom si samopal, vystřelí školu, jo, ubodaj někoho tamhle, ubodaj někoho tady, zrovna v Americe, ty vole, těch případů mám pocit, že je rané, jako tam ty kuci, jako, já cením, když někdo umí cejtit, ale ty kuci jsou přecitlivělí a šáči si cejtí, vole, to, že chtějí udělat nějakou jako vraždu asi. Nevím, přijde mi to takový, jako, docela jako crazy, no, že se jako nějaký, jako, děcka nechají zblbnout. A to byla ale docela velká věc, to jelo všude možně, no to bylo, jako televizí, vole, a všude. Si pamatuju, jak jsem jako Mimi Boy, vole, to čuměl, no. To bylo na Nově, to hráli možná, ty vole, zpráva. Hráli ve zpráva. No a musíme říct, že je to, ta pobodaná to přežila. Jo, no, ona to přežila. Nevíme jak, protože kolik bylo těch ran, 19 podobných ran. Pocit, no. Odplazila se našeho cyklista, přežila to. To bylo poprvé a naposled, co cyklista k něčemu někdy byl. Bang! Tak. No a to no. Jasně, no. A ty dvě skončily... Na psychárně určitě, no jasně, protože byly duševně chorý. No určitě. Tak samozřejmě, no. Jako každý posluchač Creepypast. Jako každý posluchač. A každý tvůrce Creepypast. No. Počítá se jako tvůrce i člověk, který se podílí na zpracování těch Creepypast? Jo, v tvým případě. Dobré, moji. Pokračujem, takže popis. Takže teď se dostaneme k popisu Creepypasty, co to vlastně je. To je strašná... No, jak bys to popsal jako takhle z fleku? To strašidelný fiktivní příběh, často možná inspirovaný skutečnou událostí, sepsaný nějakým internetovým hrdinou na Redditu. No, a tady už se dostaneme, já přečtu, jak to píšou tady. Creepypasta byl původně termín pro krátké hororové příběhy, vytvořené uživateli, které se šířily pomocí techniky copy and paste, kopírovat a vložit. Teprve později se creepypasta stala univerzálním termínem pro jakýkoliv hororový obsah publikovaný na internetu. Námět creepypasty je velmi různý a může obsahovat témata, jako jsou duchové, vrazy, oživlé mrtvoly, zombies, nebo strašidelné televizní pořady či videohry. Zombies nemám rád, ale televizní pořady, když jsou v creepypastě, je bomba. To nechápu třeba, jak jako dáš do creepypasty televizní pořad. Hned řekneš. Velikost creepypasty je taky různá, od jediného odstavce až po rozsáhlé několika dílové série, které mohou být tvořeny i kombinací několika různých mediálních prostředků. No, tady k tomu mám hned několik věcí. Tak kolik? Zastavím se u toho, že mi přijde, že spousta lidí nechápe vůbec pojem jako creepypasta. Je to na základě toho copy and paste, kopírovat a vložit, a vzniklo to jako to, že anonymní uživatelé prostě vkládali nějaký svoje příběhy na internet a ty se pomocí té formy copy and paste, kopírovat, vložit, sdíleli prostě z blogu na blog, z YouTube na YouTube, z e-mailu na e-mail. Bylo to jako takový veřejný vlastnictví. No, v uvozovkách, tak jako byl anonymní, že nějaký spisovatel, ten to napsal, poslal to daleko a neměl jsem připlý svoje jméno a lidi si to prostě četli, vole, a měli z toho radost. No, no a dneska jako spoustu lidí řeší, když jeden creepypaster nahraje creepypastu a někdy ji nahraje i jiný, když to skopíroval, to už nahrál, tohle to je jeho. Víš, to jako Dark Pixel Res, jsem se dostal čoudy, ty vole. No, právě že ne, ten byl vždycky ne, první ve všem. Nebyl. Víceméně jo? Ne, stejk. No jak ty vole, co? Jak tým Adam, ty vole, ale on podle mě, nevím, tak ty vole, když to... Ty vole, co ten, co dělal Pixel Res za creepypast, ty vole, Vendiga? 1999. Já to nevím, co je ani, ale... To je základ. Tam to začalo. No. Nedělal Vendiga, nebo nějak tak se to jmenuje? Je to možný, to je taky taková jedna z hlavních postav, no. Ne, mám pocit, že to dřív udělal Stay Stay.
Jakože já neříkám, že to vykrádá, nebo tak něco, to vůbec, jako, ale... Ne, ale jako asi říkám, mezi sebou, ne oni dva, ale ty komunity jsou... No, takhle to myslím, ty komunity asi možná jo, jakože tým A, tým B, vole, no, no jako šílený, jo. A mně se to kolikrát i teďka stane, že mi někdo napíše, hele, to už nahrál tenhle, a já, no, a co, jakoby. Tyhle, to jsem to ještě nezačal nahrávat, já do piče. No, jakože víš co, a taky se stává to, že ty autoři k tomu přistupují jinak, ty spisovatelé, že si to vyloženě na to dá, že si to registrujou jako copyrightovaný příběh. Jasně. A mají to registrovaný u nějaký jako knižní nebo něčeho takovýhle společnosti. I když to posnou na Reddit, tak to mají prostě takhle chráněný. A jakmile to nahraje na YouTube jako anglicky mluvící creepypaster, tak bac. Hnedka procenta jedeš, no. Ozve se ti prostě manažer, vole, někdo. A tady bych jako zvažoval, za mě osobně, bych je nepovažoval za creepypastery, ty spisovatele. Prostě jsou to spisovatele, kteří píšou žánr horor nebo no, jako tajemno asi, něco, ale není to pro mě creepypaster, ztrácí to tu základní jako podstatu. No asi určitě, tak jako to základní podstata je to, že to dělá anonym a to, to je jedno, jako někam to posne a ty lidi si to čtou jako pro zábavu, jako to něco, jako když krekuješ. Prostě. Ale víš, co je problém? No. To, že se to začalo speněžovat v modernější době, že jo? V tom roce 2010 prostě se psalo a četlo a čus, ale teďka na tom lidi můžou vydělávat. Jako, no. I ty spisovatelé, i ty youtubeři, tím pádem se to asi už řeší jinak, no. Business. Jako jasný, ale zase, nevím, no, já to asi chápu, že na tom jedna strana vydělá, druhá ne. Dává mi to smysl asi. Trochu. Záleží, která strana je která. Tak jako, jestli to anonymně postneš někam. Hmm. Jasně, že z toho nedáš peníze, no, protože to je anonymní. Pokud ale si k tomu připneš svoje, nebo takhle, hele, já si myslím, že creepypastový, vole, možná to můžu říkat interpreti, protože ty interpretuješ nějaký příběh, tak vlastně jako když reálně jako ti napíše ten autor a řekne, hej, já jsem to vymyslel, mám tady dokumenty, mám ti to jak dokázat, nějak to dokáže, tak se s tím člověkem, který to dělá, i domluví, jako jestli všichni jako pupíce, víš co? Jo, že, tak jako dá se to jo, vlastně. Že jako když ti prostě napíše sám od sebe, hele, já, to je prostě moje creepypasta, budu rád, když mi nakopněníš. A mám pocit, že i něco takového na nějakých stránkách i je. Nevím, jestli se stránkama s creepypastama, že jako můžeš mu koupit kafe. Jo, může být, no. Jo, a takhle, ale nevím, no, jako dává mi to smysl, jako že na tom nevydělávají, když to napíšou anonymně, je tam trochu smutný to, že na tom nic nevyděláš, když se to chytí a když je to reálně úspěšný, počítat, no. Ale zase na druhou stranu, vlastně. Když už jsi to dělal, tak jsi to dělal asi, protože tě zajímala ta zábava zatím a ne, že a vyděláš, se, přesně asi. Tak. Takže jako asi jsi chtěl šířit nějaký příběh, který tě napadl nebo něco, evidentně zadarmo, tak je píčovina potom zpětně chtít peníze. A je fakt, jako, že když je to creepypasta, tak to prostě zpracuju a tím, že to i přeložím, tak je, vzniká oddělený dílo trošku. Protože to jde do jiného jazyka. A no pak je tam jako druhá věc a to je to, že když to řeknu blbě, ten anonym, když to napíše, jak on prodává, co on prodává jako své slova, vlastně ani neprodává, protože to nespeněžňuje nějak, že jo. Prostě jenom někam dá a čeká na reakce, ale ten člověk, který to jako dělá, pak je to hří do nějaký audioformy, lomeno video tvorby, tak jde a musíš to nahrát. Dáš tam nějaký sound design, dáš tam nějaký nastavení toho, jak to zní vlastně celý, že jo. Musíš tam sehnat hudbu, musíš tomu udělat video a buď to můžeš dělat sám. Nebo to dělá někdo jiný a toho někoho jiného ty musí zaplatit. Jasný, a že ještě to další je, tam no, věc u nás, že to musíš přeložit a to taky trvá. To je další věc, musíš to přeložit, takže jako dává smysl, že na tom ty vyděláváš, když do toho musíš investovat nejdřív. A pozor, ještě ten překlad, pokud, no. To není jako sranda. To si spousta lidí myslí, jako že prostě, no tak to hodím do překladače a hotovo. Kámo, ty musíš mít načteno, aby ty prostě, pasty aby to bylo bohatý na tu, jako, na tu gramatiku a na všechno, aby to prostě nebylo jenom fakt takový plechový, nebo jak to nazvat. Okay. No, nevím, jako dává mi smysl, že z toho vydělává jedna strana, druhá ne, jako, protože ta první strana, co do toho dá. Čas po práci, čas po škole, jako a 10-15 minut na hajzlu, jako. Ale ten člověk, který to pak jako přetváří do nějaký formy čehokoliv, tak ten jako, ten se s tím sere. Je něco jiného, když třeba týpek napíše knížku. No, jasně. To týpek se s tím taky sere.
Jo, ale když napíšu příběh, vole, mezi tím, co jsem volal na záchodech ve škole, tak jako to je něco jiného, no prostě. No, jakože... A pokud to děláš jako práci, tak evidentně jsi chytrej a zapíšeš si do nějakého toho knižního... No, no ale minimálně si myslím, že u, jako u té YouTubeové formy by neměly být jako nějaký vyloženě strajky kvůli tomu, ale měly by si rozdělit půl na půl. Protože no, je tam práce toho příběhu. Protože vymyslet to, napsat to a složit to... Jako jo, ale teďko nedávno jsem měl konverzaci s jednou osobou, kterou nevím, jestli tady můžu zmiňovat, ale... Nevím, zmiň. Posílám shoutout. Ne, to nevím, jestli můžu. Ale, každopádně, dost mi otevřela ta osoba oči. Hmm. Do jistý míry, nebo v tomhle s tom, jakoby... Ne, že mi dala jiný pohled na to, jako já jsem tu věc viděl dost podobně, ale je to jako tak, jako dobrý, jestli chceš jít 50-50, v rámci tohle toho, že ten autor toho bude 50-50 a ten týpek, který to reálně nějakým způsobem předělá do toho auta, vydá, aby se z toho dalo vydělávat, OK, tak ale zaplaťte 50-50 náklady, ne? Víš, že jako jestli ten týpek z toho chce fakt vydělávat jako peníze, v rámci toho, že dostane 50% těch výdělků, no. OK, tak spolu napůl zaplaťte, týpka co to? Se stříhá, týpka, co udělá video, týpka, co to nazvučí, jo, víš, jako... Rozumím ti, ale nevidím to takhle, no, u toho. Ale, nebo takhle, bavíme se teda furt o tom, že 50-50 s týpkem, co to napsal? Jo. Jo, no tak já to takhle vidím. Jako ve výsledku, co do toho dáváte oba dva, jako oba dva do toho dáváte čas, on to napíše, ty to namluvíš. Plus ty to teda ještě přeložíš, jako k tomu, takže... Jo, u překladu se o tom nebavím. Já se o tom bavím jenom o originálu, v angličtině. Mm-hmm. Když to rovnou ten creepypasta vezme komplet, hotový. Asi stejně jako, tak on ten nějaký člověk, když si to vezme, tak tomu půjčuje svůj hlas, svůj nějakou image, tak nevím. Mě to dává smysl. Jako, když je to v mý branži, jako jestli za mnou přijde producent a bude chtít 50% jako z toho, co já vydělám jako na tom tracku, tak hele, ok, není problém, ale tak se mnou pojď na půl teda. Vydání té tracky, cover, videoklip, jo, nech by ten být zadarmo teda, protože moje slouka je taky zadarmo, nebo já nevím, whatever, cokoliv. Jo, a pojďme teda 50-50, jestli chceš 50% z tracku, ok, tak pojď se podílet na 50% té tvorby vlastně celého toho procesu, že jo, protože já jako interpret musím jít a musím mixmaster zajistit, musím Jasně, no, ale v té hudbě je to jako trošku složitější, víš co. Jasně, ale tady jako v rámci toho principu a té struktury mi to přijde dost podobný. Principu asi jo, ale zase víš co. Co on udělá, on to vymyslí. No. Jo, a on to vymyslí, on to napíše. Hmm. A ty musíš vymyslet, jaký hlas zde použiješ, že se tam bude nějaký efekt, blablabla, jak to bude ty lidi reálně zajímat. Musíš tomu vymyslet miniaturu, musíš to nechat sestříhat, musíš tam hodit nějaký zvuk, musíš k tomu hodit nějaký video, nějaký efekty, dejme tomu, kolik těch efektů je reálně placených. A spoustu dalších jakoby věcí, ono jako než to jde reálně na ten YouTube, je tam docela šilený proces toho, jak se to tvoří. No jasně, tak v tom taky případě, spousta lidí nevidí. No jasně, ale tak v tom případě dobře, ok, jestli ty napíšeš příběh a chceš 50% výdělku z toho, že to vydělává, pojďme se domluvit na tom, že teda zaplatíš půlku toho, co zaplatíme, a to znamená, jestli plácnu týpek, co udělá video na to, chce $200, já dám 100, ty dáš 100 a budeš mi 50% jako výdělek z toho. Pokud chce jenom nějaký výdělek a nechce přímo 50%, ok, přijde mi třeba za mě do spodě, že dostane, nevím, 20-25%. Ok. To je docela jako v pohodě, jo, protože tam jako ty na tom sice něco vyděláš a pravděpodobně dlouhodobě budeš vydělávat, ale jako minimálně to, co vyděláš, když ještě nejseš na nějaký vysoký úrovni, tak do toho dáš ve výsledku to, co na tom vyděláš jako třeba po 3 měsících, 4 měsících, možná půl rok. Jo, pokud samozřejmě už jsi větší interpret, tak už to není. Taky jsem teda myslel, že se to video nechytne. No, přesně tak, nic. Přesně tak. Ale jako pokud jsi menší youtuber, nebo nechtěl jsem, předtím jsem řekl interpret, jsem myslel youtuber, pokud jsi menší youtuber, který dělá tyhle ty věci reálně, ok, dobře, v pohodě. Může ti to generovat nějaký peníze, ale YouTube, pokud se nemýlím, tak funguje v rámci toho, že ty peníze stekuje na sebe po videích, ne? No, takže tam ani nejde, takže tam nejde o to, jako že to jedno video vydělá tolik, ale kolik si ten YouTube pošle, tak to je to, co vydělá několik videí dohromady. Takže... Když nevydáš jen jedno. Přesně tak, přesně tak. Takže jako on klidně jako může chtít, co chce, ale... Ok, to asi beru, no. Že napadá, no, že... napadá, ale třeba mít. Ne, jestli on chce z toho něco mít, jako já si myslím, že nikdy není problém za to, ale když reálně napíše, že hej, chci tolik a tolik, takže se jako reálně domluvíte. No, když to není přepal, tak jasně. To, pokud nejste úplný dementi, vole, což si myslím, že se v téhle komunitě zrovna nestává, tak jako úplně v pohodě. Výjimečně, jo. Stalo se, ale
Na ně to běží. Jo, nějaký leak. Nějaký hroty, no, byly. S kým? To je jedno. Ty vole. To není žádný jako známý člověk. Škoda. Prostě... Anonym, takzvaný. Prostě jako je random týpek, který otravoval život spoustě tvůrcům v téhle komunitě. Jo. A vymýšlel si nějaký jako nesmysly a byl podle mě psychicky narušený, protože psal úplně takový psychotický věci. A jednu dobu... Jako fakt, jako, že byl jo. Prostě týpek, který obepisoval jako lidi, co dělají creepypasty a... Ty vole. Okej. Okay. A to jsme odbočili dost. Víš, k čemu jsme se chtěli dostat? Televizní pořady, creepypasty. No, televizní nebo pořady, to mě zajímá, jako co znamená, že tam je televizní pořady, třeba Přátelé, nebo Zprávy. V podstatě. Nebo... Hele, co je asi tak nejzajímavější. Nebo vím, takhle, vím, že se dělaly takový ty strašidelné věci, to bylo dřív, mám pocit, že aby se předcházelo pirátství, tak na každý díl, který byl vysílaný třeba pozdě v noci, protože piráti, že jo, hlavně nahrávali pozdě v noci, dřív, kde si to byly 90-ky, mám pocit. A to nevím, že bych si to pamatoval, jenom jsem to četl někde. A takže piráti nahrávali hlavně v noci a ty pořady dělali to, že oni třeba byl animák nějaký, jo, protože samozřejmě to se prodávalo nejvíc. A se do toho... No a dávali tam nakonec toho videa, protože oni to většinou nechali prostě nahrávat a šli spát, že jo? No jasně. No oni nakonec toho videa dávali jaký strašidelný jako démonický vole pasáže. Mm-hmm. V uvozovkách, jo, to nebylo démonický, no fakt. No jasně. Nebo mě to připadalo docela strašidelný. To jsme na to měli, jako se tam začaly objevovat různý tvary prostě, právě zvláštní, teď to vypadalo, vole. Jako kdybych hrál někdo v té době a měl takový ten velký monitor, vole, co má takhle vzadu ještě tu píčovinu, vole, tak bych se bál, vole, že jako... Že to z toho měl ze Samara, vole. Jo, že mě jako tam zabije někdo, jako. To bylo třeba husí, to byla třeba pohádka s medvídkama, vole, a najednou na konci prostě úplně hororová část. A bylo tam ale varování. Pokud se snažíte nahrát tohoto video společnosti, blablabla, okamžitě předušte nahrávání, smažte to, máte, nebo jsou tam nějaké jako tři strajky, že máš tři pokusy na to, aby se na to vysral. Máš tam první, to je v pohodě, druhý už se ti mění barvy. To vypadá jako, že ti vypadává obraz, třetí už je úplně pochromaný a na konci úplně tam na tebe vyletí jako scary jumpscare prostě toho loga té firmy, co to dělá. Že to je úplně tak jako pokřivený, to úplně z toho musím se mi to úplně vybavovat hlavně do píči. Já jsem to viděl někde na TikToku a pak jsem se o tom trochu čet, byl jako šílený. Tak to není ono, tohle je víc jako reálná věc, ale ty televizní pořady v creepypastách, já si nespomenu na ten název tý nejznámější, ale už jsem jí nahrával a mluvil jsem o ní. Každopádně je to, bo ta creepypasta se odehrává na fóru, kde nějaký člověk napíše, nepamatujete si někdo z dětství tenhle pořad, popíše, co se v něm dělo. Že počkej, já asi vím, tam bylo něco s těma, s nějakýma loutkama. Ne? Pirátská loď tam byla... Nevím, ale týpek se tam pak vydal a nějak skončil ve sklepě. Ne. Tohle bylo o tom, že se našlo víc lidí na tom fóru. Jo. A že si to pamatujou a bavili se o tom tohle. A na konci ten přispěvatel, ten co založil ten thread na tom fóru, tak se šel pobavit s někým, jestli s mámou nebo s babičkou, která jako v té době, v tom roce, kdy se to vysílalo, tak byla u něj, protože zjistil, že se to vysílalo asi jenom 3 roky. No a ta máma mu na konci řekla, no jako v těch letech se na tu televizi díval, ale ta televize byla vždycky vypnutá. Takže ty lidi všichni, co to jakoby viděli, tak měli v hlavě simulaci nějakého pořadu, který měl nějak ty dětské mozečky ovlivnit. Ale neexistovalo to. Aha. Takže něco takového třeba. No, tak to je něco jiného, no. No, ale se tam často se tam dávají ztracené epizody, což mě taky rozbaví. No, to vím o Mickey Mouseovi. No, Mickey Mouse Simpsonovi. Střihač pak vylítl, prostřel si hlavu, když se viděl a takový... To je vyloženě, to je vlastně ta backstory k tomu, ale pak jsou vyloženě i ty dané epizody. To nevím, jo, to je, jak vzniká. Já jsem viděl kousek, ale no, jako takhle, já si myslím, že pravděpodobně vezmou asi jako kus nějaký starý epizody a pak jenom prostě naanimujou jinak, že obkreslou vyloženě ty... No asi, musí, protože jakože třeba ta ztracená epizoda Simpsonů, tak tam vyloženě vidět
jak Bart skočí z letadla, zabije se, je tam to jeho mrtvý tělo naanimovaný, pak je tam nějaký pohřeb, hřbitov, nevím, a všechny tyhle věci, a to v normálních Simpsonech jako asi nebude takhle drasticky vyobrazený. Jako asi ne, no, no já nevím. Nebo se to možná fakt ztratilo. Ale je to možný, jako ono občas, jako ty lidi, co to dělají, tak jsou šílený, já vím, ještě tak ptákoviny. Ale jako, nevím, pustý. Crazy, proč ne, jako. Jeden dál. Etymologie. A to je vlastně to, co už jsme řešili. Creepypasta je kombinace anglických slov creepy. To je co? Creepy? Ježišmarja, znamenou creepra. Děsivý. A copypasta. Výraz pro text, který se pomocí pasta? Techniky... Colgate. Prostě na fórech šíří. To jsem neměl říkat, Colgate. Můžeš. Colgate. Sponzorujte. Dělo. Ič. Kopírovat a vložit prostě, no. Tak to je to, o čem jsem mluvil. Yes. Kdy to vzniklo? Poprvé to bylo použito v roce 2007 na internetovém fóru jménem 4chan. Tam vzniklo všechno. Fortnite Balls. 4chan. Okay. A nebo je Forge, to je... To není věci. Který ví, tak mají vědět, a který neví, tak to je dobře. Není to z Minecraftu. Nechci se o tom bavit. Tak taky jsem byl dítě chvíli. No, ježišmarja. Furt. Chviličku jenom byl, už nejsem. No nic, přesunem se na historii. Jo, to máš rád dějepis? Ty vole, na škole, na střední jsem měl dějiny výtvarné kultury a že bych nějak vynikal, to nevím. No. Tak teď vynikneš, poslouchej. Jo. Přesný původ creepypasty je neznámý. Doktoru, s tím můžeš začít. To je dobrý. První creepypasty byly většinou psány anonymně a byly běžně opětovně publikovány, čímž je historie žánru těžko zkoumatelná. Jsme řešili. O tom nic nevím. Jessica Roy, píšící pro Time, tvrdila, že se objevily v 90. letech 20. století, kdy byly takzvané řetězové e-maily zveřejňovány na internetových fórech. Jessica Roy? Jo. Včelí? Jo. A pak ještě Aja Romano. Dobrá. A to je chlap. Píše se to Aja, ale je to muž. Jo, není to to? Nevím, jestli to font. Times New Roman? Yes. Aja New Roman? Yes. Ne, ale psal pro Daily Dot a prohlásil, že Ted the Caver, který se objevil na Angel Fire v roce 2001, je pravděpodobně vůbec první případ creepypasty. A to já třeba jsem neznal. To, když jsem se na to koukal, na tuhle stránku, tak jsem si musel zjistit, co to je. A co to je? Tento příběh byl napsaný v první osobě z pohledu Teda, který se s několika přáteli vydal na průzkum stále děsivějšího jeskynního komplexu. A ono to fungovalo jako blog internetovej. No. Kde přidával jakoby, jak se tomu říká, zápisy do deníku 21.10.2001, dneska jsme byli blablabla, přidal tam nějaký fotky a působilo to hrozně reálně, že jo? Mm-hmm. Což mám nejradši, když ta creepypasta fakt působí jako něco, co se mohlo stát. No, to je možná právě jako ten problém to. Jako ty mladí lidi, když na to takhle koukají, tak tím jako čím víc reálně to zní, tím víc jim to motá hlavu. Třeba ten Slenderman, tak to jako, nevím, jestli se to pamatuju dobře, už to jsou let. Já jsem tomu věřil, když to začalo. No, já bych se nedivil možná. No. Ono to znělo jako, já jsem... Jsem tajně doufal, že existuje. Jako si prostě přijde jednou. No. Až ti vezme a řekne ti, pojď, já ti ukážu svět. Kámo, já jsem si dokonce nakreslil ty, jak je těch 8 pages. Já jsem si překreslil, no v té hře máš nazbírat 8 papírů, okay. Co jsou různě po lese. Já nevím, já jsem byl fakt jako mladý, takže no. Malinký jsem byl, takže já jsem... A já jsem si je všechny jako... překreslil a vystavil jsem si je v pokoji. Já jsem byl velký fanoušek Slendermana. No a jako pak mi řekni, že ti nemá jebat, jako potom. No tak se na mě podívej, dělám creepypasty, no. Ne, ale jakože, no, jako asi v tom možná bude ten pruser, no, že jako ty starší lidi v uvozovkách jako proti těm třeba 12-letým, 11-letým, tak jako to přijde víc jako zajímavější tím, že se to dá spojit víc s tou realitou, ale ty mladší jako jsou z toho taky víc blblí, no. Ale tak ty se taky nechají blbnout s čím. No, to bude dělat to, že mají asi rozvinutější jako fantazii, kterou víc jako upřednostňují v tom světě, než ty starší. A TikTok mají rozvinutý. Jo, tak TikTok, to je téma na dlouho, ty vole. Mnoho prvních creepypast se skládalo z rituálů, osobních historek nebo městských legend, jako je Polybius nebo Bunnyman. Třeba ten Bunnyman, to je dobrá creepypasta.
To si nemůžu vzpomenout, co je. To taky ale Bunny Man, to znáš? To bylo taky právě... Nejde to se zajíčkem? Jo. No, tak... jo. No, okej. Okay. Bylo to napsané přesně tak, jakože bys věřil, že se to děje. Já nevím, jestli máme něco takového v Česku. Něco jako... Asi mě nic nenapadá. Jako dřív možná Bílá paní, ale kdo na to dneska věří? Asi co? Moc lidí ne. Nevíš, co je Bílá paní? Že straší na hradech? Komu? Ty nejsi z Česka vlastně. Jakoby jo, já to jako žiju. Jako furt, ale... Neříkej. Nejsem. Já jsem jakoby... Zmrzu. Jakoby jakože co? No. Ne, zmrzu. Jako prostě... Pluto Walk Owner. Učil jsem se chodit úplně v jiných věcech, ale... Hele, nevím no, jako Bílá paní, předpokládám, že bude nějaký duch, nějaký strašák. Duch na hradě prostě, okay. Co se tam... A Bunnyman je něco na ten způsob. No Bunnyman je něco na ten způsob, akorát tomu dokáže věřit i člověk v moderní době. Na Bílý paní věřil asi, nevím, před 100 lety, možná naposled, nevím, možná okay. Někdo věří i teď, ale prostě Bunnyman byl napsaný tak, je to legenda o vrahovi, což je reálnější než duch. Jasně. Respektive ten vrah se sice jako zjevuje jenom v určitý den v roce, myslím, že to bylo. Na jednom místě, jmenoval se to Bunnymanův most. Takže týpek si to převzal přímo ze zdroje. Tak. Dobrý. Okay. A... Dobrý. Teď nevím, jak to tam přesně bylo, jestli to bylo jeden den v roce, třeba na Velikonoce nebo něco, nebo jestli to bylo to by se dělal každý tam. Večer v nějakou hodinu. To taky bývá, že přesně ve tři něco... 15, nepamatuju si to přesně, už je to dávno, ale prostě pod tím mostem, když si nějak zavolal jeho jméno nebo něco, co by provokoval, tak se tam zjevil týpek v kostýmu zajíce, králíka, nevím, se sekirou a... Jo, to připomíná Five Nights at Freddy's. Ale, anebo vlastně oni se takhle dělali creepypasty z toho, ne, pak z klovnu možná, taky. Jo, asi jo, no. A protože ona byla ta éra, že jo, v amerických klovnu. Kámo, to bylo klavnu. Tak dobrý. To bylo tak skvělý, tolik mrtvých lidí to bylo dělo, ty vole. Ne, já jsem hrozně chtěl, aby to bylo tady, že jo? Tady to bylo. No ale málo, v Praze možná, ale... No, to tam nemůžu říct, jako ty vole, že jsem... to vypípnu. Ale, kvak. No, jako, ty vole, jako, no takhle, jako tady se to dělo, po celé republice mám pocit, ale nikde se to nedělo... Že by ti jako ten člověk, co byl převlečený na toho klauna, ublížil. Já jsem jednoho viděl. No ale tady se to dělo, protože to bylo viděli v té Americe. No a to bylo... A si natočit YouTube videjka. No počím, mě se to stalo v té prdele, od který jsem já byl. Tam normálně, já jsem šel kámo. Od který seš? To nemůžu říct. Já to taky ale... píknu. Jo, jsem jakoby... Jakože přímo tady, já myslím, no, že ještě no, někdy... No a to je fakt jako prdel. No to jo. No a teďko já jsem šel tam až zl. To jenom, aby si mohl vzít ten sound od někud. No. Tak jsem šel domů, jsem šel ze školy. Pěšo. A teď jsem šel kámo. Přes bylo třeba kámo 9. A šel jsem přes do a tam vyloženě stál týpek kámo. Jako klam oblečený, se sekerkou, nebo to nebyla sekerka, to byl taky sekáček, jako bez no. Malá sekerka, něco jaká nevím ani. A normálně tam stál a čekal, a když jsem šel, tak můj týpek začal koukat na mě a říkal jsem si, dobrý, to nenajdu ani hovno. Otočil jsem se, začal jsem utíkat kousek zpátky a pak jsem ho takhle obehl, dal jsem celý účko, jakoby až domů. Přes ty vesnice další. Šel jsem, no, jakoby vlastně, jo. Šel jsem prostě přes pole, jako úplně do prdele. Takže i tam to bylo reálně. A tady se ale jako nic nedělo, no, tady ty lidi naštěstí jako nikomu nic neudělali, ale v Americe, jo, no. A to bylo právě převzatý, že jo, z toho týpka jednoho, který někdy kdysi, nevím, jestli to byl 87. rok, možná, tak na Halloween se převlíkl za klauna a unesl někoho a zabil ho surově. Vím, ale nevím. No, jako vím, ale nespomínám si na jména. Takový tlustý no. Klapek, no. Já nevím, za co všechno bylo značené z toho peru. Ed Sheeran? No, asi jo. Ne, nevím, vůbec nevím. Tak to začal tu kariéru. No, já vím, co myslíš. Ale tak on začal, jo, a pak jako ty lidi, že jo, to začali nějak jako z toho, to prostě jako víc dávat do té komunity v rámci tohoto ovna, a pak, že jo, přišel kláun z Mekáče, a to lidi začali... Tam ty nevále děsivější než normální klauni, co mají být děsivý. No. Jako Ronald McDonald, kámo mi dává zabrat. No, ale, no, a viděl jsi ty videa, kde chlastal a bral... Nevím. Ne? To bylo taky prostě mým videa, vole, kluci prostě šli a
A jeden se oblíkl jako ten McDonald, prostě jako dělali, že prostě chlastej s tím McDonaldem. A on prostě kam, týpek vlez na střechu a skočil kámo do auta a prorazil nohou prostě čelní sklo. Smarta. To bylo dělo kámo. No ale, no pak lidi, že ho začali dělat z tohletoho píčoviny a bát se toho, no a nakonec to dopadl, kámo, ty vole, co v videu bude jenom píp, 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 nebo kvá, kvá, kvá. No a nakonec, že ho z toho začali taky dělat nějaký takovýhle srandy. Creepy pasty a takhle. A dokonce se to dostalo, a to bylo ty vole to, ne? Když se zvolil Trump, že lidem začal jebat. A začal se oblíkat za klauny a strašit lidi tímhle s tím. To bylo v té době? Mám pocit, že jo, protože pak na základě toho se vytvořila série American Horror Story, která se toho, že jo, se inspirovala tímhle s tím a ten hlavní jakoby záporák v té sérii tak udělal sektu. A ty lidi, že se oblíkali za klauna. Všichni ty lidi, co vraždili, se oblíkali za klauny. Ty jsi taky někdy oblík za klauna? Já ne. Ale potřebuji oblek tomu. To jsem se chtěl vyvarovat, přesně opak. Když jsem řekl, že já ne, tak jsem nevěděl jak. A to už jedno. Každopádně nevím to, nebo nevěděl bych to, kdyby teďkon jsem se k tomu nedostával. Teď dokoukávám tyhle ty věci. Já jinak jako reálně, co se týče kinematografie, seriálu a těchto věcí, jsem úplně jako 100 let za opicná. Takže jediný důvod, proč tohle to teoreticky vím, tak je, že protože... Takže ty koukáš na American Horror Story? No, teď jako, teď, no, až. Teď hned? Ne, teď ne, ale třeba... Ale potom pro... doma? Ne, no dneska určitě ne. Včera? Ale... Ty vole, ne. Takže kecáš. Neděli jsem viděl díl, ale jako to občas ne. Na to koukám, ale nekoukám na to nějak aktivně a je to stará série hlavně. Ale možná jsi na to koukal včera, dneska je 1. prosince. Ne, včera jsem to koukal. A dneska? Tak jo. Tak nic. Dneska je jakože 1. prosince. A včera, protože bylo posledního listopadu. Kolikátej to je? To nevím. Já taky ne. Já jediný proč vím, že je prosinec, že listopad jako kvůli tobě teď, ale jako jinak. Jelikož je tohle to, tak pravděpodobně dává přece jasný význam, že koukám na Harryho Pottera. Ježi, na to se těším. Kterýho, jen tak mimochodem, jsem poprvé v životě viděl cca rok zpátky. Ale znám lidi, co to ještě jako neviděli furt. Já jsem byl toho donucený. Vyloženě. To je správně, ale. Není. Jo. Ne, jako by. Se to? Ne. A proč na to budeš koukat znova? Hele, takhle. Takhle. Řeknu to asi úplně na rovinu, nedělám to kvůli sobě. Já rozumím. Ale prostě... Děláš to pro lidi. No jasně, pro všechny. Komunitní taková záležitost. Jo, beru to spíš tak jako, že... Jako když už prostě všichni kolem mě nosí černý ponožky, tak začnu taky, no prostě. Mám zelený. Já mám dneska bílý, takže jsem našel, vole, prostě ponožky s Homerem Simpsonem, no. Ne, jako... Nepyšním se tím, ale mám je, no. Taky mám. Já si tím nepiším. Jako mě docela myhla éra takových těch ponožek zájemka s motivem a jsem za to docela rád, jako. Vím, že nějaký lidi na to byli docela ulítlí a jednu dobu to fakt jako hrotili. Mě to nemyhlo, ale mám to, je, ale jo. Nikdy jsem je nenosil. Jenom je prostě vlastně. Jenom sbíral. Já jsem je dostával. Tak je prostě to, mám a... Jo, no, tak to bylo asi protože jako se nosej, vole. Ale jako takhle, že si asi jako sbíráš, vole, rozbíráš se známky, vole, papírky, vole, nevím co všechno. Hot Wheelsy. Třeba. Kámo, já mám plný kufr. Já ne. Nedávno jsem si je prohlídl po tom stěhování. Jo. To mi dávalo. A to jsou petelice. Jaký ty seš roční? Já to pípnu klidně. Já mám kámo Hot Wheels nejstarší, 99. 99? A mám tam hodně dva jedniček, dva dvoje. Ty bo, ok, crazy. Ale mě to baví teda takhle, jako, musím říct. Jo? Já jsem chtěl dělat podcasty, ale jak se s tím ostrh pytel, tak to... A nevěděl jsem o čem, a teďka bych měl, o čem, ale zase se mi nechce řešit jako kde, kdy, jak zvát lidi a tohle. Ale jako napadlo mě vyloženě jako dělat... Se dá jako zařídit jako, jako taky tě s tím můžu hlasnout trošku věc. Mě napadlo vyloženě dělat podcast na téma, že by to bylo čistě založený na téma... Ale no, to je dobrý, víš jako... Že by to i sedělo k té komunitě. To už se tady může teď dát do videa, že to už je zajímavý, ale... V Americe to je hodně. Oni mají tohle ty konceptuální jako série různý a zvou si tam různý lidi. A myslím si, že to je daleko
teď to nemyslím blbě, možná si tím podepíšu, vole, nikdy nepozvání takzvané, ale je to určitě zajímavější než takový prázdný kecání v podcastu. Ty se ptáš, vole, interpreta na informace, který, vole, vlastně jsou ti úplně uprdele. Jako hlavně mi přijde, že jako... Co, vole, si dneska, vole, snídal, co jsi dělal. Jako, jako víš, co mě jako posluchače nezajímá, co ten interpret dělal, mě zajímá. Co se děje, blablabla, bla, bla, ale když třeba v Americe dělají přesně tohleto, oni udělají kámo content, že ty přijdeš a plácnu, tady už to taky dělá dokonce člověk, že než, vole, pálivý věci. No, jasně. A u toho se optáš na divno věci. Kubelík. Co jsi chtěl říct? Já nevím, jak se jmenuje. Ale třeba... Jo, ale nevím. Ale jako, OK, v pohodě, víš, nebo... A mají tam spoustu takových, jako, co máš dneska v kapse, vole, jo? No, jasně. Týpek přinesel Dior tašku, tak ho tam praskne, vole, jo? Top 10 věcí, bez kterých nejdu. Jo. Tam všechny, a ty to zajímavý. Konceptuální věci, a je to už je zajímavější než prázdný kecání, no. Takže klidně, proč ne, vole? Ale mě rozumí, jakože mně přijde, že v Česku vybouchlo spousta podcastů a všechny fungují stejně. Pozvou si hosta, baví se s ním o věcech, o stejných věcech, jako ve všech ostatních podcastech. No. Promění se tam třeba 2-3 otázky. No, tak tam pak jako je, že tě baví poslouchat někdo jiný, no. Hmm. Jo, někoho baví tenhle, někoho a nebo baví máš fakt rád si... třeba, nevím, Fety Pilouva. Nevím, proč mě napadlo. Okay. A pustíš si s ním každý rozhovor, protože jeho máš fakt rád. Takhle to myslím, jako příklad. No, jako asi... Nevím, proč mě napadl Fety. Dobře, mám rád Jiřího Procházku. Jasně. Pustím si s ním každý rozhovor. Ale zrovna on jako, že on chodí, to na mě přijde, nevím, já to nesleduju moc, vím, že to je frajer, ale to je celý. Mm. Ale jako myslím si, že on jako, když jde do rozhovoru, tak je to ale vždycky, když se dějou nějaký změny, ne speciální. No, když je před zápasem, po zápase. No, takže vlastně jako ten to má dobře načasovaný. Jo. No, jako, nevím, no, asi myslím si, že ty podcasty a tyhle ty rozhovory, tak jako ty interpreti a ty lidi, co do toho chodí, tak se snaží využít toho, že jako každý člověk rád poslouchá někoho jiného. Já nevím, tak on jsou všechno za podcasty, vole, mám pocit, že Vláďa má podcast, Vláďa Videos. Jo, ale už jsem dlouho, mi přišlo, že no, nic tak ten má, já vůbec nevím. Tak ten, jo, pak má Sinaj podcast. Steak. Steak? Mhm. Ten okay. Má hypecast. Stay? Ne, Steak. Steak? Steak. YouTube. Jo, počkej, ten Steak. Steak. Jo, cením. Ale ten si občas pustím, protože mu tam chodí, tyjo, jakože... Že mu tam nechodí jenom youtuberi, ale chodí mu tam režiséři, herci a takový jako okay. Zajímavější, nebo zajímavější, prostě takový jako áčkový celebrity, bych to nazval, možná. No, asi na nějakou scénu se zaměřuješ, ale asi OK, jako proč ne? Že to není jenom prostě YouTube čistě daný. Jo. Takže to si občas pustím jako... Zajímavý content, ale proč ne? No ale jako víš co, jako ty lidi tam jdou s tím, že hele, já oslovím tohle publikum a tohle publikum a tohle publikum, jo? Protože jako ty, jestli posloucháš Stejka, který má nějaký proslov, tak se ti evidentně nebude líbit proslov někoho jiného. Jo, takže jako... Mm. Jo, jestli se ti líbí plásnu Vláďa Videos, který má podcast, kde jsou tři a je to celý takový energicky laděný celý, nebo Duklo, který vole, má nějaký rozhovor. Ty mě baví. A ten jako jede energicky, jo, tak tě asi nebude bavit Vláďa Sinaj, který u toho občas nějak kdyby u toho usínal, jako. Mě dřív Vláďa Sinaj bavil, ale pak mě to nějak bavit. Ty vole, mě dřív taky, ale ty vole, to nemyslím době a mně přišlo, že pak vole, tam začal zvát lidi jenom kvůli tomu, aby nějak fungoval, ale ne kvůli tomu, že o to lidi zajímají, anebo že jako možná ho ty lidi fakt zajímali, ale pak ho přestali bavit. Hmm, je to takový jo? Suší, takový... Že třeba, já jsem čuměl ty vole na podcast s ním, ty vole s tou Simonou, vole, takovou toho, s tou Ofinou. Jo, Iggy, no prostě ta TikTokerka. No, já nevím, jak ona si říkala, ale ona si dala nějak to, nepovím jméno, Young Simonis, nebo jestli... Jo, a taká Iggy, vole. Iggy a dala. No tak jako... Jako, nevím, jako mně přišlo, že on jí tam nemá, protože by ho, jako, nebo možná ho zajímala, jako osoba. Ale nebylo to znát. Ne, předtím. Jo. Ale pak, jak jí tam viděl, tak že zjistil, face to face, tak zjistil, že vlastně ho absolutně nezajímá. Hmm. Jako, že prostě, stát, jako, no a to si myslím, že právě jako se stalo. Hmm. A to je asi problém u, jako... Ale může to být problém v očekávání jeho, toho podcastera. A taky může být problém v tom tvůrci, který ho si poznal, že si to navzájem nesedne. No, jako já ji neznám, co třeba kdybych se s ním viděl, vole, face to face, tak si řeknu, ty vole, nejlepší kámoška, jako by mi prostě taky... kindrovajíčka, pičo, ale... On může být, no. Ale třeba taky, ne, v tom podcastu... Ale hodně dělá i ta energie mezi těma lidma. Věřím, že když ta Simona půjde do podcastu k někomu jinému třeba, takže by to mohl být úplně jiný podcast.
No, víš co, asi. Víš co je ještě zajímavý konceptuální podcast v Česku? Ah. Nobody listen, víš kdo je? Vím, kdo je. VR Nobody, víš co? Vím, Václav Rouček. Vím moc dobře. Tak on dělá podcast. Václav? Jo. Jmenuje se to Po chlapse. Okay. A zve si tam prostě chlapy a baví se s nima o takových těch jako, co by správný chlap, jakoby, jak se na to nahlíží, jestli to není přehnaný a tedy, co má, a takový, jakože to je fakt zaměřený na to téma. To je zajímavý. Jo, slyšel jsem jich pár, neposlouchám to pravidelně, ale je to prostě dělaný tak tím konceptem a podle mě dobrý krok. No to si myslím, že je zajímavý, jako takový, víš, jako to není o tom jenom, že se dozvíš něco o tom interpretovi, ale rovnou znáš jeho názor a ten je podle mě jako kolikrát výraznější než to uvědomění toho, že teď momentálně vstal a k snídaní si dal prostě mekáč, protože tam má supermenu. Hmm. Tak jako, jak vnímá nějaký věci. Mekáč a k snídaní. Ale you know, prostě jako, že mě to dalo jako zajímavé, což je určitě, jestli chci udělat podcast, tak bys ho měl asi udělat, takové nějak nad tím popřemýšlet, udělat nějaký zajímavý koncept a docela pravděpodobnost, že bouchneš jako tam je s tím, když uděláš něco dobrýho. Uvidíme. Zpátky ke creepypastám. Ok. Ještě na chvíli. Ne, určitě. Potom by to mělo být tady. Tady už je jenom vlastně ten vznik. Mm-hmm. Většina webových stránek věnovaných creepypastám začala vznikat okolo roku 2010. Creepypasta.com, ta byla vytvořena roku 2008. Mm-hmm. Creepypasta Wiki a Reddit No Sleep, to vzniklo v roce 2010. No Sleep. No Sleep. To je zajímavý. Asi to lidi používají hodně na spaní, to ty věci. No. A ten je... Jako něco poslouchaj. To je jeden z nejaktivnějších Redditů, jako furt. Furt? Mm-hmm. Tak asi se to používá, protože jako to no, protože lidi nemůžou spát, že jo. A dřív nebylo ASMR, že jo, to je až teď taková novinka jako na internetu. Kam já jsem jednu dobu přemýšlel, že začnu dělat anti-ASMR. Jo, jo, takový, tak jsou takový hrdinové, který jdou a týpek je oblečený za Spidermana a vezme prostě kalpáne a vezme hrnec. No. Ne před mikrofon, až se takhle do toho mlátit. Mě napadlo přesně, že budu křídu, nech tam jezdí potom a dělat takový po talíři nožem a tak, ale jako nevím, jaký by to mělo budou, jako by se jako, ne, budoucnat. Lidi to reálně poslouchají. Nějak se to jmenuje, nevím, jak se to jmenuje, ale reálně lidi to poslouchají. Já jsem si to pro sebe nazval anti-ASMR. Ale nějak se to jmenuje, lidi to poslouchají a je jeden jejich pár jako aktivních tvůrců, který na tom reálně žijou, jako. Crazy, no v Americe, no asi. A v Japonsku. No, tam dělají divné věci na YouTube. Třeba, že jí... Bude. Jo, Macbeth. Se to jmenuje, myslím. Jo. Hele, na závěr tady mám pár příkladů. Na, jakože, těch nejznámějších těch. Slendermana už jsme probrali. Je, Slenderman. Klasika, velký týpek. Velký týpek s bílým obličem. Fešák. Mega pěkný. Když jsme měli maturitní ročník, jak se tomu říká, poslední zvonění. Jo. To je na základce, ne? No, ne, to je podle mě i na střední. Poslední zvonění. Prostě jsme se převlíkali za kostýmy a pasovali jsme ty třeťáky na to, že jdou do maturitního ročníku. Nevím, jak se to jmenovalo. To vůbec nevím. Takhle, jako já jsem to nezažil, ale to bylo možná přesíkně bavilo. A někdo se mnou nechtěl bavit. Tak my jsme to zažili a já jsem šel za Slendermana. Dobrý. No tak na tebe to stačí asi, jako no. Ty jsem si vzal oblek. Dal jsi z oblek a dal jsi z bílou kuklu na sebe? Mm-hmm. Fakt? Mm-hmm. Hezky, dobrý. Takže Slendermana víme. Jeff the Killer. Mm-hmm. Víme taky. Oblíbený týpek s velkou pusou. Jo, ale moc nemluví. Potom už náno. Paradoxně. Že si říkáš, že když moc mluvíš, tak máš velkou hubu, ale on měl velkou hubu a moc nemluvil. Bo to víc se v něm skrývalo. No, ale jako hodně zajímavý příběh, jako. Reálně. Jo. To byl ten a ještě jeden, tak to byly moje nejoblíbenější. A víš, že je ještě jeden? A to mi bylo třeba, nevím, 14. Hmm. Ten dog, pes. Smile dog? Yes. Ten, to je dobrý, no. Ten byl hustý. Ale tam mě spíš, jako než ta pasta, tak mě spíš jako fascinovaly ty obrázky k tomu. No jasně, no. Že jako ty byly... Ty a zase, že to vypadalo, že to mohlo být. Že se to prostě posílalo mailem. Ale ono to bylo takový, jako, že ty obrázky byly jako strašně nepříjemný. Mm-hmm. Ale strašně mě fascinovaly, jako když mi bylo 12, 13 let. Hmm. Jako jsem si říkal, že na to prostě koukat chci nějakým způsobem.
A nevím proč. Že se bojíš, ale zároveň jsi zvědavý, prostě takovej. Jo, a to bylo prostě jako pes s lidskýma zubama. Je to humus, jako strašně, jako když to někdy uvidíš, tak se posereš, ale na tom obrázku to vypadalo. Kámo, bych to potkal venku, tak nemám čas. nemám čas, mám telefon, musím letět do práce, vole. Píči, ty vole, sorry pes, vzal bych tě jindy, ale teď to nejde. Nevím, jako zajímavý. Počkej, tady ten Ted the Caver, to musím prozkoumat víc, protože Ted to fakt jsem... Caver, no, to je ten... to s těma jeskyněma. Jo. Jak je to, jak tam píše deník, jak jsi říkal. O tom jo, jsem slyšel fakt poprvé, když jsem si četl tohleto a nikdo to podle mě nenahrál, nebo jsem to neviděl, neslyšel. A to není tak zajímavý, nebo už to nikde není moc. Asi no, a hlavně je to fakt, já jsem koukal na tu webovku a je to hrozně blbým formátem, že ty tam musíš prostě z každé stránky překlikávat na další jakoby okno a hrozně složitě se v tom jako pracuje. Tím, jak je to starý, no asi. Možná proto to ještě moc lidí neudělalo. No, ale nějak to prozkoumat si, protože tak zajímá mě, co bylo jako první creepypasta. Ty jsou podžánry. Ztracené epizody, to jsme řešili. Videohry, to je taky docela dobrý. Hry jsou dobrý, no. Jako na téhle srandy. Asi. Band Round, to jsem nahrával. Jo. To bylo dlouhý jak blázen. To má asi hodinu. A je to... Ani vlastně nevím, o čem to je. No je to o nějaký hře na co to je, Nintendo, Zelda? No vím jako co to je. Je to na Nintendo? Zelda? No. Jo. Legend of Zelda. No. Pocit, že jo. Tak týpek si v nějakém garážovém výprodeji koupil nějakou starou kazetu, nebo tam nevím, jestli to je kazeta, co se do toho strká. V té době možná jo. No, taky asi kazetky jako jiná. No a ta hra byla nějak jako nějakým způsobem porouchaná. A ta hlavní postava, za kterou si hrál, nebo ne ta hlavní postava, ale ten původní majitel té hry se nějak utopil. Klasika. A děda nějaký nebo někdo to prostě prodal tu hru v garážovém výprodeji. A ten utopený týpek byl nějak zaseklej v té hře. Jeho jako duše nebo něco. Nejsou takhle dělaný nový Jumanji, vole. Nový Jumanji mě nějak neoslovil. Strašně odporný film, starý Jumanji, to je dělo, ale... Viděl jsem tu jedničku novýho Jumanji, já nevím kolik jich je. Dva, asi dva možná. No. Ne. Je tam ten kámen. No jasný. No a to je strašný, to je odporný, vole, jako. No viděl jsem jedničku a prostě... Já jsem si to pustil nějak v letadle, nebo v RegioJetu, nebo v něčem, kde prostě si něco pustíš. Tehdy jsem ještě neměl asi ani data free, takže jsem prostě si pustil nějaký film. No a... Tyhle starý Jumanji, jo. To jsem měl noční můry. A to je správný. No jo, já jsem to viděl jako hrozně malý. Já jsem taky viděl jako hrozně malý, ale neměl jsem z toho noční můry. Já, víš čeho, přesně. Z krokodýla. Já měl pak v dětství i ty... spánkový paralýzy, s tím, že se mi zjevoval vole v pokoji krokodýl. A bál jsem se, že je nás sní. Tyhle krokodýl, já si tam nepamatuji. No, tam, možná tam je. Jo, je, kámo, jak se jim zatopuje ten barák. Tak a on jim prokousne ten klavír nebo něco, co jo, to bylo. Jo, no tak krokodýle mě tam nechci. Kámo, tak ty mi dávali zabrat. Ale jako krokodýl je hustý, no. Co to je? Psychotičtí zabijáci, dále. Jako zajímavý. Téma. No, okay. To je ten Jeff the Killer, Eyeless Jack, Jane the Killer, no to jsem některý z toho nahrával, Jeffa jsem nahrál, Homicide Liu jsem nahrával asi, nevím, a pak nadpřirozené příšery, Slenderman, Zalgo, to zní jak něco, co si koupíš v lékárně, bo. To zní jak nějaký prášek na bolezlavě, no trošku. Indigo bych věděl, ale Zalgo, to nějaký prášek. Indigo je dobrý. Indigo. Počkej, Vendigo, vole. Vendigo, co je Indigo? Ty vole, Indigo je interpret. No to vím. Ale i k tomu zajímavá ten. Indigo. To jsou Indigovy děti. Jako jeho toho interpreta? Ne. Mm-hmm. To je pojem. Indigovy děti. A to mají být děti. Ty vole, já chci kecel teďko, nebych vole to. To jsou ty s těma černýma očima? Ne, mám pocit, že mají světle modrý. Nebo tmavý modrý, nevím. Ale mají to být jako next gen děcka prostě, který jako... Takže námi. Jsou hustý. No, jako mám to jako takhle, jako měl bych to být já. Nebo můj no pozor. Dlouholetej kam, má rád skoro, no vlastně brácha můj Teo. Tak ten by to taky měl být. Ale...
Mají to být, já tyko neznám přesnou tu jako tu vysvětlivku k tomu, co to je, ale prostě jsou to next gen děti, které jsou jako hustý a jsou ready jako na věci jako telepatie a tyhle ty věci, cestování, teleportace a tyhle ty srandy jako. Mají být spojený s nadpřirozenem a s těmahle těma věcma jako taky. A my, když jsme dělali rebrand, tak jsme ji přejmenovali, že bychom se přejmenovali na Indigo Independent. Přemýšleli jsme nad tím, no, ale nějak jsme k tomu nedošli. Jako. Indigo, takhle, anebo je to barva. Indigo je barva, jakoby tmavě modrá. Proto indigové děti, protože by měly tmavě modrý oči. Což moc nesedí, protože mám světle modrý oči, jsem to dobře pochopil. Já mám hněný, no, že indigo děti, no. No, to jsem chtěl říct, Vendigo, ne Indigo. Ale Zalgo, to je co, jako zelený oči teda. Vendigo hnědý, Indigo modrý a Zalgo budou zelený. No, a pak je... Pak paralel, jsou bez očí, no. I Balgin. Jo, a tohle mě ještě zaujalo. Existuje nějaký americký seriál, jmenuje se Channel Zero. A každá epizoda toho seriálu je založena na jednotlivý creepypastě. Že každý díl je nějaká jiná creepypasta. To jsem nevěděl. Seriál? Na to jsem ty vole to si říkal, že bych se na to koukl. Ale... Na to bych se chtěl podívat, no. Nějak, a je to jako oficiálně? Jo. Nějaký ten seriál o tom? Jo. Vím, že oni se dělali ty, ne, jak se to jmenuje? No ten seriál se přímo jmenuje Channel Zero. To není jako kanál, ale no, to prostě jasně, to seriál. To vím, ale... CP? SP? SCP. SCP. Takže CP. CP? No, SP. Jo, SPZky, no. Dobrý. SCP. SCP. No. Tak to, tak z toho je taky něco, ne? Jako creepypasty. No, je to takový podformát, který já moc nemusím, upřímně. To ale mě to přišlo docela zajímavý, jaký barvitý. Jakoby je to zajímavý pro... že posluchače nebo čtenáře, ale kámo, když to čteš a čteš všechny ty čísla a názvy těch dokumentů a tohle a SCP číslo blablabla z toho blablabla, tak mě to hrozně nebaví. A když jsem si to pustil od toho Pixela, tak jako na poslech mi to bylo příjemný. Jo. Ale když to čtu, no já si myslím, že to bylo inspirovaný jedním americkým seriálem, ty vole, který se jmenoval Skladiště 13, mám pocit. A to byl seriál vyložený, že to byl jako nadnárodní nějaký korporát, který prostě skladoval jako nějaký objekty, který měly vyvolávat nějaký jako katastrofy, dejme tomu, a zase se měly nějaký efekt. A myslím si, že tím to bylo trošku inspirovaný, protože tam je spoustu objektů, který mají nějaký efekt. Jako. Tak si myslím, to zní dobře docela. Ale je to zajímavý, ale je to starý, no prostě. Něco jako na způsob Grima, jestli jsi viděl. Ty jsi neviděl Grima. Grinch? Ne. To jsem Grim. Taky neviděl. Ty vole, tak to jsem taky neviděl. Ale Grim, tak to je týpek, který nějak dědičně je z nějaký linie nějakých lidí, který dokážu jako vidět skrz lidi. Že každý člověk se umí proměnit v nějaký monstrum. A on je od toho, aby ty lidi zabíjel, nebo on je zrovna dával nějak dokupy, aby neohrožovali jako společnost, protože i policista z Portlandu, jako zajímavý seriál docela, ale je starý, no prostě. To mě nevadí. Já jsem na to koukal, tyba, když jsem byl malej na Prima Cool. Tyhle Prima Cool byla hrozně dobrá. Jo, dřív jo. No a pak jsem si to osvěžil v rámci toho, no, když jsem byl starší, tak jsem se na to koukal, ale konec mě zklamal, ale byl to vřené, byl prostě prachy, no. Ty víš, u čeho mě zklamal konec, když už jsme u těch konců? No. Death Note. Jako anime nebo... Jo, seriál, jakože. No, tyba ten já se ani nepamatuji. Vím, že jsem to dokoukal, ale nepamatuji. Jo, vím. Konci ten kokot. Úplně zbytečně, úplně hloupě, extrémně. Ale mě to bylo takový, že ty poslední díly už se tak nějak jako... Že mě to hrozně nadchlo, no, ze začátku úplně jsem tě byl posedlej, říkám, no, tak to je geniální. A pak to postupně upadalo, mi přišlo. No, já doufám, že takhle nějak podobně neupadne Chainsaw Man, třeba. Taky anime? Jo, ale jakože hodně taky krvavý, jako v uvozovkách, je to hodně o démonech a takhle, a jako dost zajímavý. Ale je to takový hloupý v uvozovkách. Ale na pozadí se děje jako docela chytrá hra velká mezi velkýma lidma. Okay. Takže
Takže tak, ale je to, na první pohled je to hodně hloupý, no, oni tam furt jako hledají něco, zabijí démony, někdo se s někým trénuje, ale na pozadí docela chytrá hra mi přijde, tak doufám, že to budou rozvíjet tím směrem a že se to neposere. No a pak, to já teď jsem rozkoukal nějaký animace, tak jsem měl píč, tak je celý můj. Já se to anime teprve dostávám nějak. Něco s číslama to je. Ne, oni mají, každý člověk na světě má prostě nějaký číslo. Aha. A to číslo určuje tvoji hodnotu ve společnosti a taky tvoje schopnosti, které máš. Hmm. A pak tam existují nějaký určitý ESA, a ne, takhle jak se jmenuje. A ty ESA prostě dřív kdysi zabili nějaký velký jiný čísla, démonský a tak. A když máš číslo 0, tak tě vtáhne jako peklo do země a zemřeš v zemi. A pak to číslo 0 dostane někdo další. Ne. Aha. Ty si dostáváš číslo 0, takže třeba každý má tu hodnotu jinak. Třeba tam je jako jedna postava, která dostává čísla podle toho, kolik lidí řeklo, že má třeba dobrý hostinec, dobrý jídlo, dobrý pití a tyhle ty věci. Aha. Pak se tam třeba postava, která má čísla dostává plusový za to, že třeba ujde nějaký počet kilometrů, třeba 1000 kilometrů, bo tam je možná všichni, nevím, já jsem viděl 2 díly třeba zatím. Okay. A to je taky zajímavý. Hmm? No a pak Seven Deadly Sins, taky hodně dobrý, mě hodně bavilo. Já jdu postupně, protože jako spousta fanoušků Creepypast jsou zároveň fanoušci anime, já jsem to nikdy nesledoval, takže jsem si nechal poradit od kámošů, co to sledujou dost, anebo i od lidí. A pustil jsem si Death Note, ten jsem si jako fakt zamiloval. Taková asi klasika, no. Možná, já jsem to teda viděl jako později, že já jsem Já třeba rok zpátky, že jo. No že jako jasně, ale já jsem šel jako z jiný, že mě kamarád jakože jsi někdy viděl něco jiného. Jo, rozumím. No, já jsem viděl ještě, to mám taky hrozně rád, Spirited Away, Cesta do fantazie. No, k tomu mám takovou vnitřní averzi skrz jiný výjemy. Takže rozumím. Ale jako to, hlavně ta hudba mě tam teda baví, musím říct. Mm-hmm. No, a pak jsem koukal na Demon Slayer. Já to jsem nějaký chvíle koukal, ale tam jsem to nedokoukal. No já taky ne. Nedostal jsem se přes třetí sérii, že tam jsem začal tak v té třetí sérii. Tak já jsem se nedostal asi ani přes první, no ale... Já jsem viděl první, druhou a pak je tam takový to pokračování, který je zpracovaný jako film, mám pocit, nejsem si jistý. A to jsem nějak jako zkoukal jak štáč, pak jsem viděl jeden, dva díly a pak už jsem to nedal. Pak jsem zkoušel Princeznu Mononoke, se to jmenuje, Princezna Mononoke. Jo, úplně jde to mimo mě, to... Jako já myslel, že se mi to bude líbit, ale v půlce jsem to vypl. Ale obecně jako po tom, co jsem si já pouštěl za anime, tak bylo asi dost odlišný, než si pouštějí jiní lidi. Takže mě baví prostě na tom anime ta japonská jako příroda, ta kultura a tohle. Takže se často jako stane, že si pustí nějaký random anime, nevím teď, jak se to jmenovalo, ale to mě hrozně bavilo. Holka, školačka, jela na prázdniny k babičce. A byla tam na venkově, venčila tam psy, já nevím, sbírala kytky a bylo to prostě jenom klid. Příroda, klid. Pohoda, léto. Žádný nadpřirozený věci, žádný jako zvraty, poznala kluka, nevím, poznala tam na poštu, tam chodila prostě normální věci. A mě to hrozně jako vyčiluje. To tak mi přijde, že ty anime jsou takový jako moc zaujatý buď jako střední Evropou, anebo takovým tím, co bude, takovou budoucností jako, takže. Takže tohle jako, takových anime je podle mě málo. No. Nebo nevím, jakoby já vyhledávám jako hlavně anime, které jsou trošku zaujatý střední Evropou. Mě baví v tom anime strašně upíře a vlkodlaci a tyhle se. Okay. To mě přijde, ty nadpřirozený prostě. Jo, věci. To je jako já. Já se tomu snažím právě vyhnout, no. Nebo a jak je to romantika? No. S upírem. Tak si full Twilight. Ale to jsem viděl už. Ale třeba, teď se nespojím, jak se to jmenuje. Ale viděl jsem anime s těma věcma. Ale první moje anime bylo Castlevania. To bylo super. A teď on udělal Castlevania nějaký odnož, nevím co to ani je. A to jsem viděl tím jenom první díl a dál jsem nekoukal. Crazy. Každopádně taky creepypast nám. Už jsme vyčerpali celé téma. Ne, mě by zajímalo, proč, jak ty se s tou dostal a proč jsi to začal dělat? Jo, ty se chceš ještě se mnou. Jo, asi budeš pověst s tebou.
Takže, co ty si chtěl teda ještě probrat? Jo, no, jak ty jsi dostal ke creepypastám? Proč to děláš, co tě to fascinuje? Proč to dělám já? No, já vím, že ty máš kanál, na který vydáváš aktivně docela, hodně teď on tady je 1. prosince a ty máš v plánu udělat velký big zločin na svém kanále a mě by zajímalo, proč? Proč jsem začal s creepypastama, jo? Co tě k tomu vedlo, jako proč jsi to začal jako povídat, proč jsi vydal tímhle tím směrem, proč zrovna creepypasty, jako? Myslím si, že na trhu je strašně moc věcí, který jsi mohl vybrat a ty jsi zrovna vybral tohleto. Co tě na tom fascinuje? No, OK. Protože těch věcí, co tam můžou fascinovat, je strašně moc v rámci toho, že tím, že je to anonymní, je to strašně otevřená věc, jako. Pojďme s tou udělat diskuzi. OK, hele, creepypast, nebo jako teda, ještě než se do toho pustím, ty jsi říkal, že na trhu je spoustu věcí, tak já dělám i hudbu, což ty to víš, některý to ví taky, ale no, ty to víš moc dobře. Já to vím moc dobře. Protože ty ji mixuješ, masteruješ, nahráváš. Každopádně některý lidi to ví taky, ale některý třeba ne. Takže si můžete pustit, odkaz je v popisku. Když nevím, kdo to doposlouchá takhle daleko. Ale a tak to tam nebude, asi je celá hodina a půl. Ne? Jo, no střih. Ne! Ježišmarja, tam musí já střihy do píči. No, každopádně, creepypasty jsem poslouchal dlouho. Mm-hmm. Jak jsem se k tomu dostal? Hele, z nějakého důvodu v té době, když ještě fungovaly před rokem 2012, řekněme, když fungovaly ještě stránky na Facebooku, jakože to lajkuješ a fakt tam přidávají něco zajímavého a prostě sleduješ ty stránky. Jo. A je to normální, ale no, píčoviny. Tak byla nějaká stránka, co se jmenovala Creepypasta a vydávali tam prostě hororový jakoby věci, ale memes s hororovou tématikou, nebo s hororovýma postavama, vtipný prostě věci. Tak já jsem to lajkl, vůbec jsem netušil, co Creepypasta je. A nějak tam nasdíleli někdy nějaký jako příběh z YouTube video, anglicky. Jsem si to pustil, říkám, to mě asi baví. Tak jsem to začal zkoumat víc, pak jsem si to přesně, jak říkáš, před spaním pouštěl. Pak s kamarádem jsme si to rozpouštěli, jakože jsme vyrazili na výlet v noci a pustili jsme si to někde na hřbitově v lese. Že jsme šli až takhle jako do tvrdňáka. No a vlastně pak v nějakém období, to byl rok 2017, jsem psal i já sám svoje povídky, chodil jsem i na nějaké literární soutěže a taky byly jako tematicky do takových jako tajemných, hororových a to. A i na těch soutěžích se nějak ty povídky chytly, i když jsem je zatím nikde jako nevydal přes tenhle kanál, ale příští rok bych chtěl. Každopádně, tak jsem si psal nějak povídky, tak jsem právě si řekl s tím kámošem, s kterým jsme to poslouchali, hele, zkusíme něco nahrát prostě, taky. Už jsme to poslouchali dlouho, zkusíme si něco nahrát, on taky zkoušel psát povídky, pak se na to asi vykašlal. A takhle vzniklo jakoby první demo. To jsem založil ten kanál v roce 2018 už, myslím. Ale zjistili jsme při tom nahrávání, že to není prdel, že ten zvuk nemůžeš nahrát někde v obýváku na nějaký mikrofon za 30 korun. Někdo to musí sestříhat, musí to nějak vypadat, mít nějakou formu. Takže vznikla demo nahrávka, ale víc nic. Jenom jsem založil ten kanál, claimnul si jméno a nic jsem tam nepřidal. A pak jsem pokračoval nějak v životě, jenom jsem poslouchal creepypasty a pak začal covid. A shodou okolností v té době jsem měl nahrávat nějaký jako EP nebo album. A tehdy jsem to nemohl nahrávat tady, nikoho jsem tady neměl. A byl jsem domluvený s Vidrailem, jestli víš. Jo, moc se hřebem. Tak když si měli, nebo no už asi nemají, ale jak měli jednu dobu nakladně to studio s Vadimem. Tak jsme byli domluveni, že tam dojedu a nahrajem nějaký věci. No a den předtím, než jsem tam měl jet, tak vyhlásili nouzový stav, že jo, covid, že se nesmí vycházet nic, říkám. No dobrý, tak já mám hotový songy a nemůžu nic dělat, že já bych si to doma nenahrál v té době. No tak jsem měl asi 2 týdny depku z toho, že nemůžu jako nic dělat, tvořit a pak říkám, tyva, já jsem si přece kdysi založil ten kanál, co kdybych to teď jako zkusil, když je čas. Tak jsem v covidu začal,
nikam jsem to nezdílal, nechtěl jsem, aby to bylo spojený jako s mým jménem, nebo s mojí jinou tvorbou. Chtěl jsem, aby to žilo vlastním životem a aby si to našli ty lidi, který to fakt zajímá. Ne, aby mi tam hodili odběr prostě lidi, jenže se známe a pak se na to nedívali, protože by to akorát kazilo ten algoritmus. Chápu. Ale jako nic jsem od toho nečekal, jenom jsem chtěl zabít nějaký tvůrčí čas v tom covidu, tím, že jsem nemohl nahrávat hudbu a psát novou jsem jako neměl ani o čem, ani jsem nepotřeboval, protože jsem měl napsáno fakt jako hrozně moc. No, tak jsem nahrával prostě videa, já nevím, třikrát týdně, protože co jiného se dalo dělat. Školu jsme neměli online v té době ještě, protože se nevědělo nic, nikam se nesmělo, tak jsem prostě dělal videa. Ještě jsem to točil tehdy v kuchyni, takže akustika Bombex musí být na prvních videích. Nesmazal jsem, já mám tam furt první videa. No a jak jsem to přidával, z 50 zhlédnutí bylo někdy i 100 třeba. Jo. A takhle pomalu si postupně prostě šel up nějak. Takhle postupně jsem šel, pak si mě vlastně všimla přítelkyně jednoho většího creepypastera. Okomentovala mi video a řekla jemu o mě, protože ona zároveň taky točila. To byl točila. Kdo? To byl kdo? To byl Creepystalk. To jim. Ten je asi jako nejaktivnější teďka, co se týče creepypasterů. Ale posíláme shoutout. No, tak vlastně jeho přítelkyně tehdejší taky dělala creepypasty, jakože s ním prostě. Všimla si mě, řekla mu, on mi okomentoval video, jestli bychom něco neudělali. Jak jsme se spojili, on mě hodil do svého videa jako top nových creepypasterů něco. Pak jsme začali dělat i spolupráce. Tím jsem se nějak dostal do povědomí i jako jiných pasterů. A v té době, když mi YouTube jako, ještě jsem nemohl mít ani jakoby, jak se tomu říká, partnerství. Ale chtěl jsem si nějak jako vydělávat a věděl jsem, že exceluju jako v angličtině. Tak jsem těm jiným creepypasterům, který jako byli aktivní, překládal ty pasty, protože v té angličtině moc dobrý nebyly třeba. Což nemyslím zle, reálně jsme si to řekli. Jako a jako v pohodě. Tak jsem pro ně překládal za peníze, nebo někdy i za shoutout, protože v té době to pro mě bylo taky jako, jako jestli mi přibyde 50 lidí za to, že přeložím pastu, tak říkám OK, jedem. No a pak byl takovej zlom, kdy jsem vydal Tattletoe, kámo. Je to prostě, když jsem ten příběh ukázal jednomu creepypasteru, s kterým jsem se tehdy bavil, tak říkal, ať to nevydávám, že to je prostě moc jiný. A je to úplně jiný, ani bych to nenazval jako creepypastu. Je to pětidílná série a je to vlastně o městečku, ve kterém se dělou prostě takový jako netradiční věci, řekněme. Je to hodně spojený s vůněma a v tom městě jsou prostě naučený, že když je ve vzduchu cítit skořice, tak ví, že někdo zemřel. Že se tím prostě místní pekařka snaží zahnat pach smrti. A bylo to takhle nastavené. A reálně, když jsem to poprvé četl, tak mi přišlo, jako kdybych se díval na Netflix seriál. Že to jo, bylo tak dobře napsané. Že on je Netflix seriál na tenhle princip. Je to možný, no. Nebo buď Netflix nebo HBO, ale vím, že můj Rick Scar, tak mám to, říkal jednom seriálu. A nevím, jako, jak se jmenuje, se na to nespovedl, ale psal mi to třeba pětkrát, tak se na to kouknu. Já jsem mu pětkrát psal o to, jak se to jmenuje, ale on mi říkal v jednom seriálu, kde se dělou takové zvláštní věci, jako to je něco na ten jako způsob. No, takže to mě fakt oslovilo, řekl jsem si, hele, mě to prostě baví, tak já to nahraju. A kámo, strhla se taková lavina, že ty lidi to tak bavilo, že reálně psali jiným tvůrcům pod jejich videa, kdy já už vydám další díl tohodle. Jo. Takže to bylo docela jako boom v tom našem rybníčku creepypasterském. Nebyl to virál, ale v tom našem, v té naší komunitě to bylo jako něco velkého. No. A doteď mi lidi píšou, jako, že to je furt jejich nejoblíbenější série. Možná by to chtělo nějaký takový jako série. No, já jednou za často dělám i od stejného autora nejčastěji, protože on nebo ona, já ani nevím. Fakt jako to, jak píše a to, o čem píše, a často, že se to třeba propojí nějaký jméno, že se objevilo i v jiný sérii a ten člověk prostě nějak figuruje. Hrozně mě to baví. No.
Říká, no ono to je lepší, pak ono z toho vzniká takový jako nějaký univerz zvláštní. A je to zajímavější vodost, no. Ten člověk to má takhle i na tom Redditu rozdělený na různý universes. Mm-hmm. A fakt to tam je jako tohle by mohlo souviset i s tím, tenhle člověk si může být tady, tamhle a tady. Baví mě to, no. Hello. Co se stalo? Došlo místo na úložišti, takže tohleto video, který mělo mít do půl hodiny a mělo pojednávat o tom, co je to creepypasta, ze kterého vznikl podcast o všem možným i nemožným, tak skončil kousek předčasně, protože šlo úložiště, ale myslím si, že už to bohatě stačilo. Tak jo. Užijte si tenhle měsíc a tenhle adventní kalendář. Já už jsem umluvený a my jdeme... Jdeme, ano. Někam. Jdeme spát.